Přátelé, přeji vám hezký dobrý večer ještě jednou. Dovolte mi, abych tady přivítal jednoho z dua režisérů, Víta Klusáka. Děkuji, že jsi přišel, nebo že jste přišel, pardon. Dobrý den. Přátelé, takže viděli jste teda film vlastně z českého žurnálu Život, smrt v Tanvaldu. Já jsem si tady vytáhl jenom pár nějakých detailů, respektive takových těch základních informací. 1.1. se v podstatě přišla zpráva o tom, že v Tanvaldu vlastně došlo hnedka po silvestrovské noci ke střelbě a k úmrtí mladého Roma. Bylo to vlastně prezentované tak, že v Tanvaldu na Blavicku byl dnes při potýce zastřelen 20-letý muž. Střelné poranění má i jeho o 2 roky starší bratr. Podezřelým je 63-letý muž, kterého policie zadržela a vyslechla. Potom 2.1. přišla další zpráva, že 63-letý muž, který střílel na 2 mladé Romy v Tanvaldu na Jablonecku, je na svobodě. Okamžitě se dostal vlastně na svobodu, byl vyslechnut, do vazby nebyl vzat. Tak to tvrdila vlastně tehdejší státní zástupkyně Janka Bradáčová. 11. ledna vlastně se konal, tuším, že se to konalo 10. nebo 11. ledna, byl pohřeb. A Romáci to tam docela dobře zvládli, ten pohřeb. Žádné velké vlastně nějaké nepokoje se tam neděly. Nicméně policie měla velké manévry. Potom 13.1. Přišla zpráva, že v případu střelby v Tanvaldu na Blonecku, při níž na Nový rok zemřel 22-letý Rom, je starší bratr byl postřelen, byla vyloučena vražda nebo jiný úmysl trestný čin směřující k usmrcení. A 18.6., což je vlastně půl roku od činu, je případ vlastně uzavřen, protože se říká, že 63-letý muž vlastně nebude stíhán. Státní zástupce Radim Kadleček případ posoudil jako nutnou obranu. A tím to celé skončilo. Vyšetřování, které je velice rozporuplné, což jste mohli ve své podstatě vlastně poznat i z toho dokumentu, který tady vlastně duo Klusa a Kremunda natočili. Možná se první otázka se zeptám vás. Vy jste vlastně tam strávili 20 dní, nebo vy jste říkali, že jste v podstatě celý rok jste se tam nějak vraceli. Já myslím, že dohromady to dělalo třeba 15-20 dnů. Tak, proč jste vůbec vlastně do tohohle šli a teď vlastně to, co jste natočili, to, co jste zjistili, jak to na vás teda působí? No, proč jsme se vydali do Tanvaldu, to vychází z konceptu toho cyklu, v rámci kterého, protože tenhle ten film vznikl v rámci takového dokumentárního cyklu, který jsme prosadili v České televizi, jmenuje se Český žurnál. A když to úplně zjednoduším, tak konceptem toho cyklu je sledovat zásadní události toho roku a na ně reagovat dokumentárně, nikoliv jenom zpravodajsky nebo reportážně, ale vracet se tam, vyslechnout ty lidi, poznat ty příběhy, točit to pečlivě, co udělat z toho hodinový film, než co třeba můžou udělat reportéři ČT, který udělají čtvrthodinovou reportáž. A protože tohleto, rozumíte, byl Silvestr, celý národ, že ho slavil, bouchali ohňostroje a najednou do toho přilítla zpráva, že prostě v Tanvaldu se střílelo, že tam zůstal mladý kluk, táta dvou dětí ležet. No tak jsme pochopitelně i při vědomí těch nepokojů na Šluknovsku a toho jakoby sídlícího napětí mezi romskou menšinou a tou bílou majoritou, která se prostě, že Ústí nad Labem, Varnsdorf, Šluknov, tak jsme si řekli, to prostě možná souvisí s tímhletím, co se tam prostě děje a pojďme tam okamžitě vyrazit. Ta druhá ještě otázka, jenom vlastně co vám z toho teďka ve své podstatě, nakolik vás to zasáhlo vůbec, jakoby samotný ten příběh a z toho profesionálního hlediska, jak to vnímáte? Jo, já možná trošku budu mluvit i za Filipa, já bych měl ještě tak jako se maličko vrátit. Já děkuju za pozvání, jsem moc rád, že se to tady pouštělo, to za prvé. Za druhé, Filip bohužel lehnul s nějakýma horečkama. Dneska se prostě probudil a byl nemocen, jinak by tady pochopitelně byl, všechny vás pozdravuje a tak já se prostě pokusím zastávat i jeho stanoviska. A otázka zněla, prosím, jak?
Z toho profesního hlediska. Jasně, jak nás to zasáhlo. Ano. No, my jsme s Filipem, protože vždycky, když člověk dodělá film, tak následují nějaký rozhovory a novináři se vyptávají, tak jsme si vlastně záhy uvědomili, že za těch 10 let, co spolu děláme filmy, a udělali jsme jich asi 10 přibližně, takže to byl jeden z našich nejtěžších filmů. A to ze dvou důvodů. Za A, točíte o smrti člověka, což vlastně jako nemůže být asi větší tragédie. A jakým způsobem k tomu přistoupit, protože přece jenom nebyl to náš příbuzný, nemáte s ním nic společného, ale je to hrozně složitý. Začnete se přibližovat té rodině, která tu tragédii nějak prožívá, do toho na tu rodinu se ještě všichni, že jo, v tanovalu, nebo bych zase křivdil, ale většina lidí koukala skrz prsty, jako přijeli jsme tam, hned jsme slyšeli, měl zastřelit i toho druhého, něco, co nám přišlo naprosto nehorázně, neuvěřitelný. Takže v takovýhle náladě přijíždíte do města, kdy se dostanete do kuchyně, do obejváku, kde žijou ty rodiče, kde žijou ty sirotci, a do toho prostě vylezete před ten dům a posloucháte výkřiky typu měl zastřelit i toho druhého. Takže jsme s tím pochopitelně děsně bojovali. Do toho jsme se báli, aby jsme nenatočili nějakou placatou veřejnoprávní proromskou agitku, nebo aby nám z toho, nedej bože, nevylezla nějaká protiromská, jakože prostě to blbě pochopíme, blbě natočíme a obrátí se to, jenom to napětí to vyeskaluje. Takže člověk balancuje na té hraně, bojí se, aby mu z toho nevylezlo ani jedno, ani druhý, a do toho pochopitelně se potkává s lidma, který prostě přišli o syna, že jo, nebo o tátu. Takže v tomhle ohledu je jeden z nejtěžších filmů, a to jsme dělali celovečerní filmy o, řekl bych, tématech, které byly politicky nebo jako tím tématem mnohem složitější ve smyslu nějakého zpracovávání informací, ale tohle nám, myslím, dalo hodně zabrat. Dobře, děkuju. Zaměřit na vás. Kdo z vás má nějakou otázku na Filipa, nebo třeba i na mě? Teda na Víta, sorry. Tam se dostává. Na Víta. Nebo i na mě, můžete se ptát, já jsem v tom Tanvaldu se v podstatě byl také, byl jsem tam vlastně téměř několik dní, 2-3 dny potom, než tady se to stalo. Ptejte se. Tak. Tak asi otázka na oba, myslím, jak jste z toho místa měli dojem, že tam hraje velkou roli jako ta mytologie, to znamená většina těch lidí, že jo, říká, no mně se osobně nic nestalo, ale prostě jako říká se to mojim kamarádům určitě někdy přinejmenším. Do jaký míry jsou tohle opravdu sporadické incidenty, do jaký míry to je idea, který tamnější lidi mají o tom romském etniku? Děkuju. Chceš odpověď jako velmi? Nebo já? Prosím. Je to praxe. Je to praxe, která je v celé České republice. Já jsem objel za dobu vlastně 13 let, kdy působím v České televizi, tak jsem objel x míst, x krizových míst. Sever Čech, Moravu, sever Moravy, hlavně sever Čech, východní Čechy, střední Čechy. A bohužel musím říct, že nejhorší zážitek, který kdy jsem měl, bylo ve Varnsdorfu, kdy vlastně tam byla ta jedna z těch největších demonstrací, která tam byla. A u té, já jsem byl tenkrát u té ubytovny Sport. A tam lidi vlastně naproti Sportu na té křižovatce, tak za tou křižovatkou jsou panelové domy. A z toho panelového domu šli lidi a brali si deky a občerstvení a sedali si na takovej kopeček, jakoby mírnej kopeček, který vlastně jakoby měl výhled dolů vlastně k tomu mostu, kde vlastně bylo to největší střed, a přímo vlastně se dívali na tu ubytovnu Sport. A oni si tam sedli, teď si tam dali tu deku, a já jsem šel k ním a já jsem říkal, jako věděl jsem, o co jde, ty lidi se šli dívat, do kina, jako jo. A to pro mě byl jeden z nejhorších zážitků, kdy prostě mě to nedalo. A tak jako dost drze jsem teda řekl, až tam si myslím, že jsem překročil hranice reportéra a svoje vlastní nějaké přesvědčení. Tak jsem se fakt jako drze zeptal, co dávají, na co jdete. A ty lidi mě nedokázali jakoby odpovědět. Jo. Ale pak jsme se začali jako bavit víc a oni teda začali sklouzit do toho kliše, že tady ti ve Sportu ty dělají prostě humbuk, řvou tam, bordel tam je, zneužívají dávky a už to jelo. Mm. Jo?
je to vlastně takový klišek, kterým jsem se setkal i v tom Tanvaldu. Mm. Takže bohužel ty lidi v tom žijou, ale já nevím, já to beru tak, že to je ve podstatě závist a nenávist, jo, která je něčím vyprovokovaná. Nemusí být třeba vyprovokovaná nějakou jakoby aktuální situací, ale jenom situací tou toho vlastního člověka, že on je v současné době dost v krizi. Já mám dojem, to, o čem Richard mluví, tak pro mě tam je úplně klíčový to slovo závist. A pro mě to teda... Hrozně to šňůra táhne dolů. Pro mě právě natáčení tohohle filmu bylo nesmírně cennou zkušeností v tom, že já jsem pochopil, přesně jak vy se ptáte, každý říká, no máte pravdu, mě vlastně žádný Rom, cigán nikdy nic neukrát, ani mě nepraštil, ani vlastně mý jako ženě, ani mým dětem, ale slyšel jsem, že teď je, že jí okradli a ty byly údajně nějaký snědý, tak možná to byly Romové. Tak přesně takový to. Jo, a to já zároveň, přitom asi bychom si tady neměli hrát na to, že romská kriminalita je nějaký jako pominutelný problém. Ono asi, jo, jako, ale zároveň, jako říct romská kriminalita už je trochu průšvih, protože to je etnický klíč. Jo, ale zase, aby jsme si tady jako neříkali, jak je to všechno nespravedlivé. Na druhou stranu, já jsem z většiny těch takových těch obyčejných poloxenofobních výkřiků pochopil, že oni, ti lidé, vlastně závidí ten životní styl, jako, protože vám řeknou, jako proč Romové kupujou mnohem víc masa než my? Jak to, že svítějí dlouho do noci? Normální člověk přece jako v 11, ve 12 tu televizi vypne. Tady člověk náhodou prostě má, jde z noční šichty a oni ve 4 ráno jim tam bliká televize. Co tam pro boha dělají? Co tomu, jako komu do toho, co je, jo? Nebo vám řeknou, jak to, že jezdí taxíkama? My normální, jo. My normální nejezdíme taxíkama. No, to vidíte v tom filmu, že jo, jako no, vidíte si, Romové lezou do taxíku, jako jo, kam jedou. Ty jejich příbuzný ty taxíky mají a vdělají. No, a ukáže se, že je to vlastně, že jo, tam v té scéně se ukáže, že je vlastně mnohem výhodnější jet tím taxikem, že jo, což je jak z nějaký komedie, jo, že ta holka vlastně to najednou spočítá a zjistí, že kdyby 6 lidí jelo autobusem, tak je to pro ně dražší. Tohle mě překvapilo, že někdo vám řekne, někoho přepadli, ochuzujou stát na dávkách, dělají bordel, ale většina vám řekne, proč vy se dávají u té fontány? A vy řeknete, a co oni tam jako něco, jako čurají do té fontány? Ne, to ne, oni tam jenom sedějí a jako a nějak tam na lidi křičí. Ne, to nekřičí, ale proč tam sedějí? Jo, protože oni to prostě tyhle ti obyčejní, správní, vychovaní lidé nedokážou pochopit, že někdo si na celý den v partě 10-12 lidí někde sedne a povídá. A já si skutečně myslím, že ve velký míře jde o nějakou závist. A zase to nechci zjednodušit, ale myslím, že ve velký míře. A to, že prostě třeba jsme zase v romských rodinách jsme zažili, že nám takový ten pán, co se tam rozčiluje a říká, že za minulého režimu s ním některý ty stejně starý ty vrstevníci se normálně bavili, seděli s ním v hospodě a dneska prostě se tváří, že ho neznají, tak on říkal, já jsem se ho ptal, co vy nechápete na bílejch? On říkal, no já vůbec nechápu, jak vy, bílí, si můžete navařit guláš a žrát to celý týden, že to furt ohříváte, já jsem prostě jednou na světě, proč bych v pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek měl žrát guláš? Přece jsem se nezbláznil. A teď úplně vidím, kdybychom to tam dali, tak protože kolem tohletoho filmu na stránkách České televize je taková diskuze, to by bylo ještě na další dva filmy. Jo. To je teprve zážitek. Tak kdybychom tam tuhletu scénu dali, což jsme zvažovali a potom jsme si s Filipem říkali, přesně to je tam tančíte na té hraně, jo. Že hned by se strhlo, no jo, jasně, je na podpoře a nebude žrát guláš je mu málo, on bude prostě, jo, tak jsme si prostě říkali, radši to tam nedáme, ale já musím říct, já to naprosto chápu. Moje žena, když začne něco ohřívat, tak já jí prostě říkám, v tom případě jsem prostě Rom a jsem jim nesmírně rád, protože proč bych měl 3 dny jíst to samý, já tomu naprosto rozumím.
To je můj mytologický postoj. Tak, stačilo vám ta odpověď nějak? Jo. Další nějaká otázka? Můžete si ještě tak představit, jestli jste třeba nějak, někdo z nějakých organizací nebo z nějakých... Student, výborný. Chtěl zeptat, jestli jste někdy v natáčení toho filmu měli potřebu objevit tu pravdu, jak to vlastně bylo, nebo jste měli takový točlen teda sondu do sociálního do českého rasismu, nebo jste měli nějakou potřebu objevit pravdu, že jako by třeba Hitlerové jsou toho soudu diskriminovaní, že nemají hlas, který by měli mít. Hele, my jsme se pochopitelně snažili. Snažili jsme se třeba se dozvonit na lidi, o kterých se tvrdilo, že vědí něco víc. Doslechli jsme, já právě zase, ale nechci se pouštět do nějakých takových jako výkřiků do prázdna, který by se potom mohl někdo nějak špatně vyložit. Ale doslechli jsme se třeba, že někdo, kdo údajně jeho svědectví bylo důležitý, takže od někoho měl dostat nějaké peníze a že to někdo viděl. To tak kolovalo po Tanvaldu, jinými slovy, že jeden svědek byl uplacený, když to zjednoduším. Tak jsme se prostě snažili dopátrat, jestli to je pravda, jestli skutečně, protože bylo řečeno, že se jednalo 20 tisíc, jestli nějakých 20 tisíc někdo někomu dal. A do toho všeho jsme ale věděli, že si nemůžeme hrát na policii, že si nemůžeme hrát na soud, že nemůžeme jako se svýma možnostma suplovat tyhle ty orgány, které se o to mají starat, a že netočíme pořád na stopě, že ta síla té věci je spíš ve vylíčení té atmosféry a podhoubí toho, co vede k tomu, že někdo začne chodit s pistolí, s ostře nabitou pistolí po městě a v okamžiku, kdy mu někdo chce dát pěstí, ať už z jakéhokoliv důvodu, a já si myslím, že to byla taková nějaká strkanice prostě, že o sebe zavadili ramenama a byla to taková jako typická, jako ty vole, co blbneš, jako hajzle, nech mě bejt. A že tohle to prostě vyústí ve střílení. A to si myslím, že prostě to má velmi společného s vyeskalovaným napětím, který prostě jako může souviset už se spoustou věcí, jo, ale je právě zapotřebí začít se zabývat tím, do jaký míry hraje roli ta nezaměstnanost, do jaký míry to přiživují média, protože třeba, jestli jste sledovali ty reportáže, které potom dělala Nova, tak to bylo naprosto jednoznačně proti klukům Tatárovým, jakože to bylo úplně jasný, že dva výrostci prostě si došlápli na vedchého staříčka. Jako. A to prostě, tohle to nás zajímalo mnohem víc, to znamená jít na ples, mluvit s normálníma mladýma, víceméně na první pohled sympatickými lidma a uvidět, že za A se jako tomu chechtaj, jakože jak vlastně střelil toho Roma, jo, haha, jo, anebo prostě holka v šatně, která byla někde na gimplu, prostě člověk by si myslel s nějakým rozhledem, začne říkat, že ona by klidně nechala odprásknout toho druhého, tak to nám přišlo do podstatnější, než si hrát jako na ty Sherlocky. Jo. Navíc objevením, nebo spíš zjevením toho svědka, kterýž to mluví pouze ve zvuku v té poslední scéně, jsme si říkali, že alespoň v nějaký míře ten náznak těch nesrovnalostí, a sice, že pravděpodobně to nebyl, ten incident se neodehrál, takže někdo zezadu někoho praštil, ale že k sobě stáli čelem, což ten kluk naprosto srozumitelně říká, že se prostě drželi za klopy a spadli na bok do sněhu. Takže aspoň tím, že tam dáme tohle svědectví, tak naznačíme, kdo ví, jak ty věci doopravdy byly. Já bych tady nechtěl obhajovat televizi Nová, ale vím, že prostě jako reportéři, kteří jste tam na místě a pohybujete se, tak jste závislí na informacích. A buď relevantní informace, která se dá použít, je vždycky od policie nebo od státního zástupce. To jsou relevantní informace. A teď je otázka, kdo ty informace pouští a jakým stylem je pouští. To znamená, že pokud se začaly objevovat tyhle informace o tom, že hnedka vlastně první den, když ten Patrik ležel v nemocnici, že to je výrostek, že už zase, nebo respektive Láďa, že měl nebo to bylo obráceně? Láďa, že měl nějaký loupežní přepadení nebo něco, Patrik měl loupežní přepadení, jo. A ten byl v podmínce, jo. A Láďa zbyl svoji ženu. Tak.
Tak je to o tom, jakým způsobem má ten redaktor kontakty s policií a co ten policista dokáže tomu redaktorovi říct. Pak je na tom, jak ten redaktor to zváží a použije to. Bohužel pro tu Novu a tu Primu tohle je prostě voda na mlýn. Takže oni tohle to využijí a použijí a dostane se to tam. My, nebo já a moji další kolegové jsme tohle v reportážích nepoužili, protože to byla pro nás druhotná zavádějící informace, která jakoby nemá cenu kriminalizovat někoho, u kterého není ještě ve svým podstatě prokázaný nějaký trestný čin. Takže pro tohle jakoby jenom na vysvětlení. Další otázka? Nebo nějaký názor? Vy jste odkud? Studentka? Studentka. Mě zaujalo, kolikrát dokumentu, byť dokumentarista, jak to téma je závažné, ale že jste bez slov. A naskakovala mi otázka, co jste teda jako očekávali, když jste tam jeli, což je tak závažný téma. A co bylo to, co vás tak překvapilo? Co na vás to tak silně zapůsobilo? Já musím říct, my si vlastně vždycky znova vštěpujeme, že bychom neměli něco moc očekávat, protože ono to potom vede k tomu, že se to k tomu s tím směrem snažíte ohnout. Jo. Takže vlastně dobrý je mít takovou nějakou jako dětskou nepředpojatost, tak což jako myslím, prázdnou jako hlavu. No, jako ten ideální případ, no, neexistuje. No, tak víte co, vlastně spíš ze své podstaty, a protože jsme těch filmů na podobný téma udělali víc, tak jako spíš jsem proromsky naladěný. No. Ale vím, že si i na to musím dávat majzla. No. Takže v tom štábu jsme se třeba se zvukařema, který říkali, no jako kluci, abyste právě nepřestřelili, třeba tady to doopravdy bylo, jako tak, že ho napadli, protože třeba byli opilí, tak jsme se na to dávali pozor. Ale tam nejde o to, že byste se musela nějak zvlášť přesvědčovat, abyste si nic nemyslela. Spíš člověk si dává majzla, aby neměl nějaké jako očekávání lichý, aby si ten příběh nějak nevykreslil, nebo nepředstavil si, jak by ten film mohl z čeho postavit a potom se vám to nepodaří vůbec natočit. Nebo, musí mít člověk spíš prázdnou hlavu pro to, aby dokázal pracovat s tím materiálem, který nakonec pořídí. Protože spousta lidí s vámi nechce natáčet. Ten film taky musí mít nějakou jako strukturu, stavbu. Vy nemůžete tam přivádět neustále nový a nový postavy. Jo? Vy vlastně si musíte vybrat pro ten příběh ty postavy, přes který to převyprávíte. Musíte nějakým způsobem logicky zvolit prostředí. A vůbec si musíte jako rozhodnout, v jakém žánru se budete pohybovat. To znamená, jsou to nějaké postupy, vylučovací metody. Jo? Vlastně vám se nenabízí k dispozici všechno a z toho si vyberete něco, ale takhle postupně si prostě zúžíte tu metodu a potom ten film se víceméně trochu dělá sám, protože ta realita vám diktuje, co jde a co nejde. Já se omlouvám, že já to znovu skočím. Já upřesním tu otázku, ne očekávání od filmu, ale očekávání od toho, do čeho přijedete. No, já jsem víceméně vaší kolegyně, která sedí po vaší pravici, na to odpověděl. Pro mě to největší překvapení, a to skutečně na to myslím, vždycky, když se teďka k tomu filmu někdo vrací, je to zjištění, že vlastně ta nesnášenlivost vyrůstá velkou měrou ze závisti. To mě prostě zaskočilo. A to říkám, s Filipem jsme dělali portrét Petry Edelmanové, předsedkyně Národní strany. Mimochodem tu stranu asi 3 měsíce na to, jestli to říkám dobře, že zrušili, půl roku zakázali vlastně ministerstvo vnitra. Rozpustili. Nebo správně se říká, ano, správně by se měl říct, rozpustili. V demokracii se strany nezakazuje. To byla taky nesmírně cenná zkušenost, ale tam jsem to nezahlídnul. A tady jsem poprvé na rovinu zahlídnul, že takový ti jako normální lidé, na první pohled sympatický, který vám třeba 100krát o sobě řeknou, ne, my nejsme rasisti, hlavně abyste si nemysleli, že my jsme rasisti, to my vůbec nejsme rasisti, já znám spoustu Romáků, já se kámoším s Romákama, ale vysvětlete mi, jak to, že oni kupují tolik masa. A už to začíná. Tak to je moje největší překvápko. Potom si myslím, že mě, protože určitá předpojatost, pochopitelně člověk se jí nezbaví. Já jsem byl třeba nesmírně příjemně překvapený tím, jak on Tatár, ten otec,
vlastně není pasivní. Já jsem si myslel, že on tak trochu jako fatalistně přijme, prostě zabili mi kluka a spolehne se na ty policajty, bude tak jako podléhat těm autoritám. A způsobem, kterým on znova a znova se snaží zjistit, jak to bylo, tak to bylo pro mě překvapení. Že to ten chlap jako nevzal, tak jako halt, no, to musím se s tím smířit. To jsem si trochu myslel, že on sám v tom nebude podnikat žádnou energii, aby se dopátral ničeho víc. Tamhle? Jo, tady. Josef Míček, Korupce. Já jsem se chtěl zeptat, myslíte si, že ten váš film, který vyhodují, bych to natočil, za který vám děkuju. Já vám taky. Jo, opravdu, že to přijde Bradáčevo, paní za státní zastupkyni, novou otevření toho. Pod paní Bradáčevo nespadá. Ono už to určitě pod paní Bradáčevo nespadá, že jo, protože ona povýšila. Ale my jsme... Z toho důvodu myslím, jakože když je teďka vlastně ta generální prokurátorka... No ona je vrchní státní zástupkyně tady v Praze, na vrchní státní zastupitelství. Že by si konečně přiznala tu chybu svoji vlastně, že neměla ten případ takhle uzavírat, že by zase ten případ otevřela. No, ono to pod ní už teďka... Ona to nemůže. Jediný, kdo by to mohl otevřít, je nejvyšší státní zástupce, což je pan Zeman. Pavel Zeman. A ten by musel asi v podstatě... On může dát jediný pokyn otevřít ten případ znovu. Ale pokud já vím, tak Robert Pelikán... A ne... No? Kterýž to je zástupce té Natálky, jako už to nezletilé... té dcery po Ladislavovi, tak ten zvažuje dát nějaký podnět, aby se to znovu otevřelo, protože nevím, jestli jste to zachytili, to bohužel se objevilo až poté, co jsme ten film dodělali, ale ukázalo se, že ten nůž, který poslali policajti na expertizu DNA, tak ve skutečnosti byl úplně jiný nůž, než který vyfotili na místě činu. Takže prostě zaměnili dvě kudly, jako, což mi připadá naprosto neuvěřitelný. Mně se to teda ještě spově s tím, já mám kamaráda kameramana, který se vyboural v autě a rozbila se mu hlava. A oni v té nemocnici, nebudu říkat ve které, ho operovali a půlku té lebky schovali do mrazáku a někdo to vyhodil. Takže on dneska chodí s helmou, jako pro motocyklistu, a čeká se na to, až mu pojišťovna doplatí nějakou platinovou jakoby destičku, která mu dodělá prostě hlavu. No. Takže jenom jako, myslím si, že v zemi, kde se ztrácí lebky, tak se prostě zaměňují nože, to je asi úplně normální. Ale připadá mi fakt neuvěřitelný, že policajti si pletou dva nože. A teď už jenom otázka, jestli to je prostě lemplovství nějaký, což já bych spíš věřil, že jo, nebo jestli někdo jako na to měl nějaký zájem. No, říkám tady, pokud by někdo vlastně podal jakoby ten zástupce Pelikán, pokud by on podal... A podle mě tohle je docela silná, argument s tím nožem. Tak to je možná jakoby cesta, jak nejvyššího státního zástupce vlastně přijme k tomu, aby se na ten případ znovu jakoby někdo podíval. No. My jsme s Lenkou Bradáčovou mluvili bez kamery, probírali jsme s ní ten případ. A ona nám teda, protože já jsem s ní nějaký čas strávil, protože jsme o ní chtěli točit portrét, asi 3 dny, jsem s ní mluvil a ona na mě teda působila nesmírně důvěryhodně. A tohle to mě, musím říct, docela překvapilo a zvyklalo. Protože ona tak přesvědčně nám říkala, že u všech těch rekonstrukcí osobně byla, což vůbec není zvykem. Většinou tam ten státní zástupce má ty vyšetřovatele, a ty mu jenom referujou, jak ta rekonstrukce dopadla a ona vždycky všechno tak jako dělala poctivě, takže tam byla. Jenomže ta rekonstrukce k čemu vlastně byla dobrá, když ji dělal pouze ten střelec plus ten svědek, který mluví u nás na konci, který ale první den po té, co se to stalo, vypovídal tak, jak vypovídá ve filmu, a 3 dny na to vypovídal výrazně jinak a s tou verzí, kdy vypovídal jinak, pracovali policisté. Což je další zajímavá věc. Takže tam jsou doopravdy rozpory, potom já to řeknu ještě v rychlosti. Ten Láďa Tatár, který je mrtvej, tak byl pravák. Jo? Jako, že on, tušku a nůž by držel v pravý ruce, logicky. A ten úder byl vedenej
ten pan Zíbr byl jakoby seknutý za levým uchem, což prostě málo kdo, když chcete někoho praštit, tak jdete takhle, protože nevidíte kam, že jo, jdete takhle, jo. Takže nějaký odborníci na sebeobranu se údajně, to nám říkal Robert Pelikán, doktor Pelikán, se nechali slyšet, že tohleto prostě je velmi nepravděpodobný typ úderu. Potom navíc ty nábojnice, které se měly podle všeho nacházet na jednom místě, protože ten pan Zíbr řekl, že střílel z jednoho místa, tak byly údajně rozesetý jakoby na vícero místech, což neodpovídá tomu, že by střílel na jednom. Jedna nábojnice chyběla, i když to tam okamžitě prohledali detektorem kovů. A potom je poslední rozpor a ten se týká takzvaného časového snímku, že když se něco vyšetřuje, tak ty policajti se pokusí po minutách, nebo nejlépe ještě po kratším časovém úseku, stanovit, co se kdy dělo. A přesnou časovou posloupnost. A v tomhle časovém snímku chybí asi 28 minut. A kdy není jasný, kdo co dělal. A vypadá to, že se v té době možná něco dělo. Buď se sbíraly nábojnice, nebo někdo někam by pro něco běžel, nebo pro někoho. To už jsou všechno, to se domnívám. Jo? Ale prostě, když někde chybí půl hodina v situaci, kdy někdo zůstane ležet na zemi, tak nevěřím, že ty lidi tu půl hodinu čumějí jako na nebe. To pravděpodobně je možný, že byli v šoku a nevěděli, co mají dělat, a měli zmrzlý prsty a vytáčeli v nějaký špatný telefonní čísla. To je všechno možný, jo. Ale je to prostě zvláštní. No. Každopádně. A rozhodně to všechno podle mě jsou indicie, by se řeklo policejně, které by měly vést k tomu, aby se to vyšetřovalo mnohem pečlivějíc. A aby takováhle věc putovala k soudu. Protože u soudu by to dokazování bylo mnohem pečlivější. Musely by ty expertízy být jako oponentní expertízy. A nemohlo by se to takhle uzavřít, jako je nám to všem jako jasný, bylo to takhle, děkujeme, nashledanou. Tak myslím si, že když někdo zemře, jsou tam rozpory, tak ta věc má rozhodně putovat k soudu. Ona taky, kdyby to bylo obráceně, tak by se to vyšetřovalo asi taky jinak, než... To se můžeme domnívat. Je tam ještě ten advokát Pelikán nám říkal ještě jednu zajímavou věc a řekl nám to dokonce na kameru, už se nám to do toho filmu nevešlo, že když si četl ten posudek, což byl jako expertský, nebo jak se tomu říká? Expertní posudek, tak že mu přišel vyloženě rasistický. Že tam ty dva kluci byli vylíčený jako největší tanvaldský sígři, u kterých se nic jiného očekávat nedá, a pan Zíbr tam byl vylíčen jako starý, slabý muž. Já jsem teda panu Zíbrovi párkrát ruku podal a za teda slabého muže ho skutečně nepovažuji. Myslím si, že kdybychom si dali páku, tak ležím na zemi během jako 5 vteřin. Já můžu teda z vlastní zkušenosti říct, tam jak říkají ti mladí kluci v tom filmu, že už jako po dětech, jo, po nich střílel ze vzduchovky a to, oni by si nedovolili nikdy na něj nic. To už vím takhle jako od mládí, protože jsem taky vyrůstal, že soused, který mi nařezal, protože jsem k němu chodil pro jabkou, jsem si tam v životě nedovolil, jsem se mu vyhýbal, že to jsem radši utíkal na druhý chodník, než abych ho potkal. No ona tam je ale zvláštní věc, to je... Tohle to natočil Richard, to je mimochodem Richardův záběr, kdy ty kluci to říkají. Ale my jsme potom se snažili jako znova to z nich vytáhnout a buď už se báli, a nebo tak jako nám tvrdili, ten vám to řekne, ten vám to, a nikdo nám to nechtěl znova potvrdit s tou duchou. Ale já se věřím, že by si to nevymysleli. Ne, tak tam to bylo spontánní, to, co já jsem natočil, jestli v podstatě oni tam byli u toho kluka, my jsme měli zaplou kameru a to bylo spontánní, že jo? Ja, my jsme to ověřovali zleva zprava. Ptali jsme se na to tý Bradáčový, že se o něm traduje, jestli to... Ona říkala, že tohle to teda nenechávali nijak ověřit, jo. Ale... A já jsem zároveň mluvil s Romama, který žijou v tom domě, kde bydlí Tatárovi. Tam jsem narazil, to byla velká škoda, že ten nechtěl s námi natáčet. A ten říkal, to byl takovej vlastně jako... se k tomu, řekl tak realisticky, celý tý kauze se stavil. A on říkal, víte co, já si nemyslím, že by Zíbr byl nějaký rasista, nebo že by prostě nějak jako naschvál nosil pistole, aby si mohl zastřelit Roma. Jo. Ale on nás tady moc dobře znal, chodil jsem za náma,
My jsme se s ním, pomáhal nám, protože on má ten autoservis, když se bylo zapotřebí prodat nějaký auto, tak s ním byla vždycky dobrá domluva. Byl vlastně, byli jsme pro něj docela dobrý klienti a normálně jsme s ním byli v kontaktu. A on by prostě, nebyl to někdo, kdo by jako odmítal potkávat se s Romama nebo nějak na ně zahlížel. Ale zároveň přesně vím, že když tenhle ten člověk se dostal do nějaký potyčky, tak si to jako užil takovým tím způsobem, jako tak pojď frér, tak se ukáž, jako jo. Že to je přesně takový ten typ. No to, tohle mi tvrdil, to nejsou moje slova, tohle mi někdo tvrdil. A on říkal, já myslím si, že jestli tam je nějaký selhání, tak to nebylo, že on by chtěl záměrně ublížit, prostě, že by chtěl vykonat takovouhle rasistickou popravu, ale on to s svým natyrelem k tomu nechal dojít. No, a to mi přišlo hrozně zajímavé. Míra Broš. Jo, dobrý den. Já se jmenuji Míra Broš. Já spíš než otázku bych měl takovou jakoby poznámku. My se tady na té debatě vlastně celou dobu bavíme o anticiganismu. A teď tady v Čechách jakoby je moderní, nebo všechny ty problémy, nebo říká se to, používá se to, že všechny ty problémy vlastně s Romama, co jsou sociální. Stejně jako ten anticiganismus je sociální. A teď vlastně tady se mluvilo o té závisti, že je tam nějaká ta iracionální závist k tomu jakoby životnímu stylu a takhle ty lidi ve skutečnosti žijou velmi chudě. A to do toho konceptu, že to je sociální věc, jakoby vůbec nezapadá. A teď podobně my se můžeme ptát, třeba jestli antisemitismus v předválečném Německu byl sociální. Každý vlastně antisemita nebo většina lidí v té době by nám řekla, samozřejmě je to sociální věc, ty Židi, kdyby se nechovali tak, jak se chovali, tak my je nenávidíme. A teď, jakoby, že jo, to sociální, potom ty protiromské pochody, jakoby jde vysvětlit tak, že ty Romové si vlastně za to můžou, jo. Kdyby v tom Varnsdorfu a Šluknově tolik nepřepádávali a nekradli, tak by tam žádný ty pochody nebyly. Tohle vlastně loni hrozně nabouval ten případ Břeclav, kde vlastně ten chlapec si dal jako tu marihuanu nebo nějaký jiný drogy vypad z toho zábradlí a potom vlastně řekl, Romové útočili. A potom ta televize Nova vlastně tam rozpoutala takový peklo, že 22. dubna tam byl pochod, ve kterém byla půlka města. A kdyby tam nebyli těžkoděnci, tak já jsem hluboce přesvědčený o tom, že všichni ty Romové by tam schořili ten den. A v Břeclavi vlastně bydlí 70 Romů, kteří nikdy nikomu nic neudělali. To je vlastně relativně bohatý region, hranice s Rakouskem, a oni tam chodí do práce, opravdu tam nikomu nic neudělali. A ta hysterie, ta hrůzneriáda, nebo k čemu to přirovnat, tak tam byla tak silná, že tomu podlehli i ty místní antifašisti, kteří si tam velmi statečně stoupli před ten pochod rasistický z cedulí, útočili jen tři, a ne všichni. Neútočil nikdo na nikoho. A tak jestli na tom anticiganismu, jestli to není vlastně nějaká jakoby psychoanalyticky třeba vysvětlitelná vnitřní nenávist, potřeba jakoby obětního beánka, částečně iracionální, založená na nějakých temných lidských pudech. Než že to je jakoby sociální, když ty Romové jako se budou chovat dobře, takže žádný ty pochody a nenávist nebude. On to bude průnik jako vícero vstupů, jo, ale já mám ten demír, to co si řekl, že byla řeč o té závisti, že žijou chudě, ale vlastně jako radostnic. A já myslím, že tam je ten průšvih, jo. Protože když budeme mít rád, tak si budeme pořád zpívat. No jako asi jo, že jo. A v tom Tanvaldu vidíš prostě ty jakoby slušný bílý rodiny, který mimochodem hrozně často, když se jich ptáš, jak to vypadá tam u těch Romů, jak si to jako představujete? Byli jste tam někdy? Ne, tam bych nikdy nevlez do toho baráku, hrůzy a teď oni to má různý předdívky. Titanic se třeba říká tomu domu, kde je většina romských rodin. A ptáš se jich jako, jak to tam vypadá? No, tam musí být čilej bordel a všude se válí jídlo a to. Říká, ale jako, to je úplný nesmysl. Jako,
To, že prostě jsou vyšroubované žárovky na chodbě, tak neznamená, že to v těch bytech prostě tam to vypadá úplně jako v každé jiné rodině. Tam normálně je hrnec na plotně, je tam prostě ustláno, je tam prostě, je to tam, a oni vám to nevěří, ale vůbec vám to nevěří ty lidi. Protože to je, jo, pozoruhodná věc, ta představa, že v tomhletom domě hrůzy to musí vypadat hrůzy plně, přece, jako, jak jinak. Co říct, jenom, že já jsem Pavel Mistor. Pavel Mistor. Věk. A jsem viděl v tom filmu tu blondětou paní a ona říkala, že ty Romové se jí ráno domů. No, tak se chodí bavit, ne? Jo, jasně. Tak. Ano. Počkejte, tam byl nějaký dotaz někde, tam se někdo schovával někde, tam byl nějaký dotaz. Možná ani ne otázka. Miro, těch břeclavských domů tam je víc než 70, to možná na Rydrovo, jak jsme tam tenkrát byli. Ale opravdu ta otázka, Marek Jana se řekl, ta otázka, závist, nějakým způsobem, která prohlubuje nějaký zvláštní iracionální emoce. Já si právě tu otázku kladu od začátku. Jako, no. A nevím, například, jak Míra taky zmínil, například antisemitismus, jak se vůbec tam bál, jestli tam byli Němci v 45. 46. jestli lidi, kteří můžou být potomky, lidi, kteří tam vyháněli, ano. Jako ty Němci. Jo, no. Prostě ten život s pocitem viny u třeba druhý, třetí generace a tak dál, nespracovaná vina, jestli tohle to nemusí být faktory takhle. Možná, že jo, protože Markus Pape, jestli tady někde je, Markus je tady? Markus musel odejít. Protože narážíte na zajímavou věc, protože Markus Pape mi to právě tohleto popisoval, myslím, že jednou, že tam skutečně dneska jsou ve městech, nebo v tom Tanvaldu, jsou jakoby potomci lidí, kteří vyháněli Němce, jo. Byli tam nějaký, prosím vás, mrtví Němci? To ne, ale tohle mě nějak jakoby tenkrát popisal. Škoda, že tady Markus Pape ne. Promiňte, omlouvám se, tady kolega, tady vy, pak vy a pak vy, jo? A pak vy. Já bych, jedna věc, aby se to nedostalo na nějakou psychoanalytickou vinu. Možná, no. A to mě přijde dost ujetý, jakoby svádět jasně pojmenovatelný sociální problém, který v tom, na tom severu Čech je, v tom smyslu, jak tam proběhly 90. léta úplně v tom nejhorším dopadu, to znamená, že ti lidi přišli o zdroj obživy, to znamená, ten průmysl tam zkrachoval v důsledku špatné privatizace. A to je prostě jev, který obecně všude v Evropě, kde jsou nějaké takové potíže s politikou škrtů a nebo se špatnou privatizací, tak to ústí ve vyhrocený jakoby sociální konflikt, buď rasově nebo jinak motivovaný. Takže bych asi nehledal úplně ty příčiny v dávné historii, že to by se mohli ujet úplně jakoby na špatnou rovinu toho problému. A právě bych se chtěl zeptat, nakolik oba vidíte jako v té situaci toho vyhroceného konfliktu roli politiky v tom smyslu, že se od posledních parlamentních voleb právě poukazuje na ty zneužívače dávek, na tu chudobu, která se kriminalizuje, tak to, jak v těch lidech na tom místě jakoby rezonují tady ty argumenty, které nebo třeba vládní představitelé úspěšně dostávají do veřejného prostoru a prosazují tam skrz ty média. Jak to vidíte, jestli tohle hraje roli, tady to poukazování na ty menšiny. Já mám ten dojem s tím, jak se právě podařilo rozpustit tu národní stranu a potom tu dělnickou, že, o které oni si teda hnedka založili tu prodlouženou o ty dvě sor, tak že vlastně ty ostatní, především pravicové strany, se snaží vykousnout tyhle ty voliče a člověk to může docela dobře vidět na retorice těch volebních kampaní. Ku příkladu Bobobus, to je autobus Jany Bobošíkové, měl na sobě obrovský nápis, byl tam teda tvář sexy Bobošíkový a vedle toho byl nápis
nepřizpůsobiví nám diktovat nebudou. Jo. A já si prostě všímám, jakým způsobem se tohleto slovo začalo skloňovat zleva zprava, že někdo je nepřizpůsobivý. Což pochopitelně většinou se to používá tak, že okamžitě jsou tím myšlený Romové, že to je taková jako etnicky korektní prostě pomůcka, jak mluvit o Romech, který někomu vadí. Tak mám ten dojem, že prostě se to jako, že to prostě pozoruju, že se tohleto téma vloudilo do toho politického marketingu. Když si uvědomíte, že tady kdo si zakládá iniciativy typu DOST a někdejší prezident Klaus se k ním otevřeně hlásí, k těmhle těm partám, když se to stává prostě standardem, že prostě, nebo spíš je to jakoby bráno jako něco normálního, mít tenhle ten pohled na ten problém, tak si myslím, že to je velmi jako nebezpečný jev, o kterém by rozhodně měla být řeč. Ale já myslím, že to je prostě boj o jakýhokoliv voliče a je to snaha jako jakýmkoliv sloganem zaujmout prostě co největší počet lidí. A máte tady, máte ono totiž vždycky, když se pracuje se strachem, že jo, anebo s nějakým vymezením se vůči někomu, tak to hrozně dobře funguje. Tohle to třeba moc dobře ví Putin. Jo? Jakože je zapotřebí vždycky, jako ten národ se sjednocuje ne pro něco, ale proti někomu. To se prostě vždycky, to prostě funguje dokonale. Jenom ve stručnosti, já to vidím tak, že ti politici přemýšlejí v období 4 let, ale si v podstatě je dál víc nic nezajímá. Zajímají je makročísla, nezajímají je mikročísla. A to, že se v podstatě dneska, to nejsou jenom Romové, ale vemte si třeba handicapovaní lidi, zdravotně jakoby postižení lidi, nebo lidi, nebo i děti s těžkým zdravotním, třeba zdravotními problémy a musí v nemocnicích platit debilní poplatky. To je gro, že vlastně ty politiky tohle to nezajímá. A když nezajímá ani tohleto, tak je nebudou zajímat v životě žádný menšiny, natož Romové. Ale musím říct, že jsou světlý výjimky v republice, místa, kde si někteří starostové uvědomují, že jim třeba hoří koudel, ale ona se dá uhasit. A kdyby se neuhasila, tak prostě schoří celé město. Jo? A někteří starostové vlastně si tohle uvědomují, což ale je jich strašně málo, já znám asi 4 místa v republice. Jo? Tohle si myslím, že v tomhle tom celý jakoby spočívá, že já jsem tady někomu jakoby řekl, lidi se nezajímají o lidi. Jo? Teď stačí se podívat, jak Čunkovou kariéru startovalo, že začalo, že otevřeně se jako zabývat romskou otázkou tím způsobem, kterým se jim to že se stěhoval do nějakých maringotek. No. To je prostě, a jako tím se ten člověk dostal až do vlády. To je prostě, jako tady je jasný, že já třeba docela si dovedu živě představit, že jestli nějaký politik, který by třeba měl z toho chutí tohleto téma otevřít a řešit ho ve smyslu nějakého smíru, tak když prostě nahlédne do diskuse pod tímhletím filmem, nemá šanci. Tak si prostě to rychle rozmyslí, protože je mu moc dobře jasný, že tím by celá jeho kariéra šla do kytek. Jo. Prostě... Tak dáme dotaz. Dobrý den, jako provosa. Já jsem chtěl z maloměsta momentálně. Já samozřejmě s tímhle vším jako souhlasím. To, že stát prostě postupně rezignuje na nějaký základní funkce, to asi vnímáme všichni. Sociální napětí jako rostoucí jako obecně, že jo, prostě to rozdělování nůžek, to existuje a to taky jako asi vnímavější lidi registrujou. Já mám teď vlastně zkušenost čerstvou, že jsem asi zhruba rok na malém městě, takže tyhle ty předsudky jako znám první ruky a můžu je nějak jako registrovat, můžu jim nějak oponovat, protože mám i nějaké jako předchozí zkušenosti z té sociální sféry, kdy jsem dělal ve výchovném ústavu a prostě paušalizace jako taková, prostě bílej, zelený, červený, je mi nepříjemná vlastně ze své podstaty. Takže já bych tady do toho nějak jako nerad zasahoval, protože víceméně s tím souhlasím. Já bych měl nějaké jako připomínky k tomu filmu, respektive nějaké věci, které mě tam zaujaly a na které bych jako chtěl znát odpověď.
A to byly konkrétně jako dvě postavy v tom filmu. Jednak ten místostarosta. Mně přišla hrozná škoda, že vlastně uvědomil jsem si to zpětně potom, když jsme tam byli na návštěvě, kdy tam ta paní říkala, že dělá veřejně prospěšný práce. Tak mě, přijde, tak mě trošku jako mrzí, že neznám stanovisko toho místostarosty, kolik vlastně těch Romů pracuje. Případně jak. To je takový jako... To by mě zajímalo třeba jako diváka. A další věc... Je, oni nemají tuhle statistiku, my jsme se to snažili, ale oni si jako nevedou etnicky... Jasně, ale nějaká informace, jako ne všichni jsou na podpoře, ale někdo jako něco dělá. Já, oni tohleto číslo nemají. Oni prostě nemají jako kolonku ono by to dokázalo si říct, ale právě tím, že oni se to bojí říct. Oni se bojí do televizí nebo prostě do médií říct, ano, my tady máme 700 lidí, jakoby, kteří žijou v tyhle tý lokalitě. Jo? A zhruba 30% z nich pracuje. Oni tohle nedokážou říct, jakoby, jo. Já si ale právě myslím, že tohle téma by se mělo jako zvýraznit, jo? Že prostě lidi pracují a je jedno, jako, jakýho jsou etnika, nebo jakou mají barvu kůže, ale že prostě pracují, že to není paušálně, všichni sedíme doma a bavíme se. Samozřejmě nevím, jak to je v Tanvaldu, jo. Ale, a pak mě hrozně zaujala ta postava té holčiny na koupališti, která vlastně tam jakoby, volala po té segregaci. Ale tuším, že to byla teda ona, jo. V záhy říkala, že ty kluky jako zná a že jsou jako fajn, sice jako jeden jako petuje, že to je jako pro mě hrozně jako zajímavá postava. A hrozně by mě zajímaly ty myšlenkový pochody, jo. Prostě to jsou vlastně dva extrémní stavy, které se musí někde protnout. A hrozně bych jako, jo, tohle když pomenu ty předsudky, které jsou jakoby v té společnosti zakořeněné a které poslouchám dnes a denně, tak tohle jsou věci, které mě hrozně jako zajímají, protože to jsou ty věci, které by ty předsudky mohly nějak jako bořit. Jo. Kdyby tyhle ty názory, kdyby prostě, samozřejmě, že ta holčina asi neví, jo, jako, ale... To je 16 letá holka. Jasně, no, ale jako, jsou to pro mě tak protichůdné jako, argumenty, který prostě by mohly nějaký ty trošku zložit. Jasně, já tomu rozumím. My jsme tam záměrně tyhle ty dvě polohy té její výpovědi zanechali, který by naprosto víme, že to se jakoby stojí proti sobě, protože já mám ten dojem, že ona prostě na začátku to řekla, protože si myslela, že taková je objednávka. Jakože se ptáme na to, jako jak hrozně se vám tady žije s těma Románkama. A ona, no jasně, prostě uděláme pro ně samostatné koupaliště. A potom, když jsme s ním mluvili díl a díl, tak se že ukázalo, že ta prostřední holka chodila s nějakým Romem, že vlastně jsou v pohodě, že s tím Láďou byli velký kámoši, s jeho ženou taky, a že ten Patrik byl trochu hajzlík vždycky. Ale jo, prostě najednou s ním byla řeč, protože pochopila, že my jsme tam nepřišli jako s tou objednávkou, aby ona nám říkala to, co se vodní jako od bílý holky chce slyšet, protože zároveň nám říkala, no já když, to v tom filmu není, já když prostě dám na Facebook, že jdu na tohle koupaliště, tak mi polovina mých kámošů napíše, jasně, když se koupat s cigánama, jo, jsi teda pěkně blbá. Jo. A ona tam chodí, ona prostě s ním žádný problém nemá, že prostě tam jako se chodí koupat romské rodiny a že tam nějaký děti prostě romácký se koupají, ona s tím žádný problém nemá. Ona prostě jako rasistka v tomhletom slova smyslu určitě nebude. Ale zároveň je jakoby navočkovaná těma kámošema, který si z ní utahují, že tam jde. No a tak prostě, když přijde kamera, no tak jako řekne, jo, já bych to radši oddělila. Možná i taky proto, aby s ní příště ty kámoši šli, že jo. Tomu to možná není jako postoj za ní samotnou. A my jsme s ním potom ještě se párkrát potkali, protože v takhle mrňavém městě, když se vracíte s tou kamerou, tak to vždycky vzbudí to halo. A myslím si, že tato holka vlastně je mnohem rozumnější, než by se z té její první strašidelné segregační výpovědi mohlo zdát. Pardon, s tím jako souhlasím. Je to škoda, že vlastně tohle jsou ty věci, na které by se mělo poukazovat víc. Jako. Jo, jenom, že to jsou věci... To je možná jako cesta, jenom jako z mýho pohledu.
To je zase pak o tom ve si podstatě, jak si režisér vlastně sestaví, nebo režisér sestaví tu skladbu toho děje, jakoby, jo. Tady... My jsme tam mohli nechat jenom ten její nespecitelný výkřik, no. Udělat z ní, že jo, tu krávu fašonskou, ale to jsme tam nenechali, nechali jsme jí dál mluvit, a to já vám což... pocit, že v tomhletom ohledu mám s proměnutím svědomí čisté. Jo, pojď, já myslím, že... Já nechci polemizovat, já jako samozřejmě souhlasím. Zvukař se hlásí. S tímhle přístupem, jenom je tím, že by prostě třeba natočit speciální dokument tady jako o tomhle, tady o těch jako protimluvech, bylo možná jako ještě zajímavější, než vlastně zachytit, jak na tom malom městě fungovat ty předsudky. Ale tam je ale těch protimluvů spousta, že jo, tam je ta Lenka, která prostě říká, že jo, takhle je na tom kopečku a zhlíží na ten Titanic a říká takový ty nesmysly typu, když klopí tam do práce, tak oni ještě svítí, že jo. Jo. To je přesně totiž o tom navazuje na to, co tam říkal ten pán. On říkal, že vlastně před těma 20 lety spolu chodili do práce a stýkali se. Oni se furt stýkali a teď se nestýkají spolu, takže oni se neznají navzájem. To jsou byly oddělené nádoby. Ona tam poprvé v tom prvním záběru mluvila o těch Romech, co zná z té televize, co vidí, jak ten dělají ten bordel, a mluvila tak obecně. A potom vlastně, když jste se jí ptali dál, tak mluvila o tom konkrétním člověku, který ho znala, s kterým se normálně bavila. A mně se to stává, mám romskou historii, a mně se to stává často, kdy oni říkají, vlastně ty už nejsi Romka, ty už nejsi ta cigánka, který my známe z těch televizí. Jo, a myslím, že to je o tom vzájemném poznání obecnou a konkrétnou. Se potkat se v práci, potkat se pak v hospodě, někde na koncertě. Je tam rozhodně je ta předpojatost, která jako předchází tu pověst, že když je někdo Rom, tak automaticky to musí být prostě průšvih a dávky a nechce makat a já nevím co. To je přesný, no prostě. No. To máte takový to, že často se vás lidi ptají, jako vy byste jako, nebo mně se to teďka děje, jako a vám by nevadilo, kdyby se k vám do baráku přistěhovala jako romská rodina? Jak bych mohl uvažovat tímhle způsobem? Mě tam vadí jako některý bílý rodiny, ale jako v životě bych, jo, jakože to začíná od toho romská rodina. Proč by to automaticky měl být průšvih? Se tam klidně může přistěhovat jako úplně spořádaná bílá rodina a ukáže se, že prostě on mlátí ji, že jo. Jako. No, mimochodem... Na druhou stranu musím říct, že někdy to průšvih je, takže jako ne, pozor, jo. Já na Žižkově... Já mám nějaké takové zkušenosti, že to průšvih občas je prostě a zbavit se potom, ať je to romská nebo neromská rodina, nebo bohužel na ty romské rodině to je vidět, tak prostě to je průšvih. Já vím, ale tenhle ten automatismus, to je podle mě jakoby druhý průšvih, že to je ten automatismus. Já prostě na Žižkově mám střižnu proti bílý rodině a to je jako něco tak nesnesitelného, jak se mlátěj, řvou, jak jsou na sebe hnusný. Jo, ale jakým způsobem bych měl o tom začít, jo, já nemůžu na nich vypozorovat žádný znaky, že bych řekl, jako, když bude zrzavá ženská a tlustý chlap, tak bacha na to tyhle rodiny, to je problém, jako, jo, tam to prostě jsou nějaký nesnesitelný Kozbertovi a tím to končí. Ještě tady byl ještě moment, tak já se vás nechám, ještě byste měl nějaký dotaz. Jo, tohle všechno přesně, myslím, že hrozně jako navazuje, jak říkal tady pan zvukař s tím, že jako... To je výkonný ředitel občanského sdružení Romea. Ale jako přesně, že tohle se má úplně přesně ty každodenní zkušenosti, že lidi říkají, cigáni jsou hrozný, ale já nebudu říkat, že prostě nejsem rasista, já jsem mezi nima žil a tohle. No ale mám tři kamarády a to už ani nejsou cigáni, jak ty jsou slušní. Jo. A co jako teda dělat tady s těma předsudkama, když se rozjedou programy stylu ukažme jim skvělé, úspěšné Romy, tak oni si řeknou, tak to už ani nejsou cigáni. A to teda zpěje k mojí otázce. Promítali jste to v Tanvaldu, promítali jste to v nějakých tady z těch problémových lokalitách? Jaký tam byly reakce, jestli jo? No pan starosta Tanvaldu, pan Petr Polák za ODS, vydal takový nějaký obří tiskový prohlášení, kdo si objednal tenhle ten dehonestační snímek, který se snaží zničit
naší, jako, že prostě v Tanvaldu kvete turismus a že určitě nějaký konkurenční město jim chce ublížit a zaplatili ty dva hajzlíky z Prahy. A v místním deníku potom vyšla nějaký jako velký článek, že to je prostě zlovolný film, který ubližuje Tanvaldu, který kde je všechno v pohodě. Takže v Tanvaldu skutečně jako vítáni nejsme. Já bych chtěla zeptat, jestli ten pán, co střílel, ještě pořád má jako tu možnost nosit u sebe zbraň, jestli jste to nějak... Má a nosí a vyprávěl nám hrdě, že my jsme se ho ptali, stane se vám, že vás někdo pozná, protože on nám říkal, on nám totiž odpíral ten rozhovor celý rok, proto se ten rozhovor znovu odehrává na sněhu, protože my jsme ho od toho ledna přemlouvali a on svolil 22. prosince. My jsme v době Vánoc za ním jeli a on celou dobu jako lavíroval, jestli prostě se ukáže nebo ne na té kameře. A to argumentoval tím, že má strach, aby ho nezačal někdo poznávat. A my jsme se ho ptali, a už se vám to někdy stalo, že vás někdo poznal. A on říkal, stalo. Byl jsem v Liberci, stál jsem u auta, něco jsem jet. A najednou ke mně přišel nějaký Rom a říkal, že jste to vy, kdo zastřelil Láďu. A já jsem udělal, že jsem vytáhl pistoli, dal jsem jí takhle na kapotu a dál jsem jet a on zase odešel. Takže tenhle ten pán, ta zbraň je pro něj jaksi běžnou součástí jeho vystupování. A v něm se vůbec jakoby za dobu toho, co jste s ním měl ten rozhovor, já nevím, jak jste to stříhal, dneska nebyla lítost nad tím, co udělal nebo něco? Ale to... ...dělal a fakt si troufám říct ani milimetr. My jsme ho málem jako prosili, ať prostě zkusí pochopit, že v takovéhle situaci, že jsme si říkali, že by bylo i jakoby, že ten film, kdyby on se třeba nějak přemohl, nebo třeba pak dá problém se nějak projevit jako citovějc, takže je dobrý ho k tomu jakoby dokopat, protože by ten film splnil to přemostění mezi těma dvouma rodinama a mohla by z toho vzniknout nějaká jako lepší atmosféra mezi nima, než aby jsme prostě je naopak od sebe ještě vzdáleli. Oni na sebe skutečně koukají si do oken. A on prostě na opakovanou otázku, jestli jim nechce něco vzkázat, jestli si uvědomuje, že tam zůstal mrtvý kluk, tak on řekl, ať se chovej slušně. To je jediný, co řekl. A v tu chvíli nezbylo, než to tam nechat, protože to nám přišlo tak neuvěřitelný. A tam Filip, v tu chvíli Filip řekne, jak to myslíte, že by se Tatárovi měli chovat slušně? A on řekne, no, aby se tyhle ty věci neopakovaly, ne? A potom ještě mluví o tom přemnožování, no to už. Když je tady kolegyně, pak vy. Já jsem chtěla poprosit, mě zaujala jedna věc. On vlastně je to člověk, který teda u sebe zřejmě hodně a často nosí zbraň. Proč u sebe měl tu zbraň tenkrát? Protože já nechápu myšlenkový pochod člověka, který si jde na štědrý den nebo na dobý rok někam vidí a nese u sebe zbraň, pistoli, nabitou ostrýma. On šel zkontrolovat psy. Tvrdí, že ten autoservis mu hlídají, nebo autobazar, mu hlídají psy. On je šel zkontrolovat, protože jak bouchali ty rachytle, tak psy z toho vždycky šílí. A že když minulý Silvestr tam nebyl, tak ten pes rozkousal nějaký plech, že prostě se tak strašně bál. Takže on tam šel a hodinu od půlnoci do 1:45, nebo od 11:45 do 1:45 tam s nima seděl. Střílelo se někdy okolo 1:00. A podle patologa Láďa zemřel v 1:01. A policajti mimochodem se volali někdy až asi 25 minut. No, po půl hodině, jo. Na to. To je zajímavé. No, on se prostě vracel od toho psa, který ho jako mu držel hlavu, aby se prostě nebál těch rachytlí. Vracel se od toho psa a když naší otázku, jako to je u vás normální, že sebou tu pistoli taháte, tak on řekl, ne, jenom když jdu zadem. No, protože ono se dá, tím Tanvaldem se dá projít kolem té trati, anebo se dá jít po silnici. Jak je tam ten záběr, jak ten dům, kde bydlí Tatárovi, tak tam projede takhle kamion, tak to je ta horní cesta, která prochází tím městem.
tak on tvrdí, že když chodil zadem, takže si radši tu zbraň bral. Mimochodem, hrdě nám říkal, že od toho incidentu mu majitel obchodu se zbraněma se vytahoval, že od té doby, co se to stalo, co on toho Láďu zastřelil, takže se mnohonásobně víc začali prodávat pistole. Že se začali lidi v Tanvaldu ozbrojovat. Potkali jsme kluka, který si na základě tohoto incidentu pořídil naštěstí jenom plynovou, ale pořídil si pistole. A proč on tu zbraň sebou nosil? On se cítil nějak ohrožený? On na tuhle otázku vám říká, když chodím za den, tak ji radši mám. A vy říkáte, no a nikdy s vámi co stalo? No, ne, ale tak od této doby ji budu nosit ještě třikrát víc. No, to on vám neřekne, já jsem tam jednou zažil. Ne, to vám neřekne. Promiňte, tamhle dotaz. Já bych měla jenom takovou jednu otázku, jste zmiňoval, že ten pan Tata k tomu přístupu, k případu přistupuje velmi aktivně. A já jsem byla na vaší premiéře v Oku, kde byl taky. A přece samozřejmě, že v tom žije a tak, ale chtěla jsem se zeptat, jestli ten film tam viděl poprvé a jestli tam přece bylo něco třeba novýho, co třeba nějak jako překvapilo, nebo... Já jsem si to nedovedla představit, jako samozřejmě v tom žije, ale nedovedla jsem si představit, jak se dívá na ten film. On pan Tatár se synem, oni hned po té projekci odešli, ale ne proto, že by měli nějaký problém, ale protože jsme měli, oni si přáli vidět Karlův most v noci. Tak jsme pro ně zařídili, moji studenti je vzali do auta, naložili je a odvezli je na Karlův most. A potom se ještě vrátili asi po hodině a půl, nevím, jestli jste tam ještě byla. A pan Tatár k tomu má takový velmi realistický přístup, on jakoby film řekl, že fajn, ale že ho nejvíc zajímá, jestli mu to k něčemu pomůže. Hmm. Jo, on jakoby se nebude zabývat filmovýma niancema nějakýma, jako jestli vyznění a to. On prostě jeho zajímá, jestli ten film dopomůže k tomu, aby se něco stalo. A vypadá to, že právě ten Robert Pelikán, ten advokát, že i to, co se kolem toho filmu rozpoutalo, i jak se objevila ten rozpor v těch nožích, takže možná právě toho Roberta by to mohlo, myslím si, že když vidí, že ten film prostě něco způsobil, že by to mohl být taky další kamínek do mozaiky, že by bylo dobrý se tomu případu věnovat dál. Byste měla doplňující jako? Jenom já studuju psychologii a dlouhodobě mě zajímá právě jako neverbální komunikace obzvlášť. A v tom byl pan Zíbr úplně fascinující předmět zkoumání. On třeba, když tady mluvil o té zbrani, tak jim úplně cukal koutek nahoru. Že fakt on se pak usilňoval zbraní. Jako... Já si myslím, že si to prostě užívá, že to není, že by měl pocit strachu, to ale že naopak se cítí dobře, přesně tak. A fakt, to bylo asi, co mě osobně na tom filmu nejvíc, nebo dokumentu nejvíc rozsekalo. Že on jako opravdu z toho, co jsem viděla, jsem nabyla dojmu, že žádnou lítost necítil. Tam to nebyl žádný krek v hlase, žádný znak nervozity, jako naopak. On se fakt cítil dobře a pak se usmíval, jak on si prostě celou tu vzpomínku si užíval. No ne, musíte si představit, že jeho vlastně spousta tam Valďanova i z blízkého okolí jako ty konečně dal za uši. Jako. On je hrdina, který se prostě s tím dokázal jako popasovat. Máme poslední 10 minut jenom. Já vám nechám ještě to slovíčko, jenom mě teďka něco napadlo. Já už s tím ale žiju dlouhodobě. Jo. A zajímá mě jedna věc, jak to bylo v Tanvalu, nebo jak vy to vnímáte. V tom filmu jakoby zaznívá spousta věcí, jo, vystřílet je, vyvraždit je, prostě a takovýhle věci. Nakolik samotní ti Romáci, protože tam se to moc neobjevuje, vám tohle třeba taky říkali. My bychom teda taky ty gádže zabili, nebo taky bychom je odstřelili, taky... Setkali jste se s tím, protože, nebo jakoby s tou odvetou ve svý podstatě, byla tam nějaká odveta, protože tam jediný, kdo ve svý podstatě, když jsem tam byl já, tak byl myslím, že ten jeho strýc, který jakoby vyskl tu větu oko za oko, zub za zub, ale to byla jediná věta, která tam tenkrát zazněla, ale od nikoho jiného jsem tohle neslyšel. Já jsem dokonce oni se... Taky hodně zaznívá v těch diskuzích, že jste to vlastně vystříhali jako ty dobrý rok no. A že to není možný, aby se tam tohle něco neobjevilo. Hele, já se skutečně na nic takového nevzpomínám.
Ale tam takováhle, ta, ze strany Romů jsem jako to, typ takovýhle nenávisti, tam spíš cítíte takovou jakoby odvrženost nebo nějakou takovou jako poníženost. Nebo jo, že proč se k nám jako vlastně, co jsme jim provedli, jo? Ale jako neslyšíte jako ty by si zasloužili dostat pár přes hubu, nebo jako pošleme je do plynových komor, to jsem nikdy nic jako neslyšel. Pochopitelně, že člověk narazí na různý příhody, že nějaký jako románský teenageři prostě jako říkali někomu ty fašouny jako nakupeme ti prdel, nebo jako ty rasisto jako... Ne, ale jste byla nějaká odveta, jako za toho Láďu, jestli to cítili tak, že prostě... Ne, to jsem vůbec nic takového, prostě jsem na to nenarazil. A když jsme se ptali na ten výrok oko za oko, tak pan Tatár říkal, to bylo naprosto logický, říkal, já jsem to taky řekl. Bylo den potom, hned, no potom. A říkal, ale to prostě tu chvíli, rozumíte, člověk, to je prostě ve chvíli toho pohnutí. Ale já jsem chtěl, jenom mě tato otázka navedla, tam je řeč, taková ta teta, která tam mluví v té kuchyni, jak je za ní zelená zeď, tak řekla věc, kterou jsme nejdřív s Filipem si říkali, tyjo, jestli tohle to trošku není už taková lehká manipulace. A mně to vlastně přišlo docela přesný. Ona říkala, když jsou nějaké násilnosti, nebo jako z naší strany, tak to většinou jsou nějaký puberťáci. Jo, když skopou někoho na nějaký diskotéce, tak to nikdy nejsou nějaký 40-letý tačkové, nebo jo, ale když prostě já stojím na zastávce autobusový a někdo mi řekne ty černá kurvo, tak prostě naopak to nikdy není bílej teenager, ale je to nějaký prostě jako bílej tačka, který prostě se do mě pustí, jo. Že tenhle ten rozpor v tom, kdo přiživuje ten konflikt na který straně, myslím si, že tam bude docela rozdíl, od koho jako přichází ten impuls. Ten impuls. Tak nám dám slovo. Dobrý večer, dámy a páni, jak dovolíte, já už tak až tak krásně, když to všechno počuvám. Já se představím, jmenuji se Rudo Vítkovič, jsem na dôchodku bývalý vysoký policajný dôstojník, expert z oboru gymnastické techniky expertise a absolvoval som v svojom živote viac ako 200 činov, viac ako 400 vražd, viac ako 400 rekonstrukcií, tak si myslím, že neurazte sa, ale som tu jediný, ktorý tomu rozumiem a môžem tomu fundovaní niečo povedať, lebo neurazte sa, to je také, doteraz bolo podpláchanie o ničom. Ale to najdôležitejšie, čo je, preto hovorím slovensky, lebo pochádzam zo Šariša a jediný môj jazyk, ktorý som sa oficiálne pekne naučil, úradne slovenčina, aj keď môj jazyk není materinský slovenčina, lebo ja som Šarišan. Ale keď v Čechách, som občan ČR, ale keď v Čechách rozprávam slovensky a som kritický, tak ma hneď niekto posiela domov na Slovensko a cítilam tam požiadky. Čiže ja ako národnostná menšina v ČR sa viem žiť do národnostnej menšiny romskej, pretože ja mám tú výhodu, že som trošku taký bielší, viete? Neviem si predstaviť, keby som bol ešte aj tmavý, ak by som bol blbo v tejto spoločnosti. A česká, slovenská spoločnosť má jednu jedinú vadu. Nechce o problémoch hovoriť otvorene, vymýšľa si pseudomomenty a najväčšiu chybu robia tu na médiá. Pretože keď vznikne problém romský, tak vzniká kampaň. Keď vznikne problém majoritný, nevzniká kampaň. Prídem aj k dokumentu. Skúsim vám to vysvetliť prečo. Bol som v Novom Bydžove, keď tam bol ten mačetový útok, nikoho mediálne nezaujímalo, prečo vznikol ten mačetový útok. Ale napísal tam jeden článok, nejaký novinár, mám dojem, že z Českej Lípy, 3 dní klidek, potom ten článok sa trošku poupravil, vyšiel v Mladej fronte. Chápete, hovorím, počúvate ma dobre, hej? Útok, 3 dní klidek, článok novina, 24 hodín klidek, Mladá fronta a po Mladej fronte na druhý deň ČT24 spustila od rana kampaň. Keď vznikla Břeclav, rozumiete, zavinila, to nie nová, ale Prima,
má brata policajta v Břeclavi, takže od prvé chvíli, bo mám vtedy nočnú službu, takže od prvé chvíli viem, čo sa tam stalo, ako to bolo. A samozrejme, že hneď na druhý deň začala kampaň. A teraz si zoberte, že je to na nejaká zmocnenkyňa pre ľudské práva pani Šimundová. Keď som analyzoval, lebo použil som aj analýzy, keď som analyzoval, čo sa stalo v tej Břeclavi ako mediálne, lebo ja som to vedel, čo sa tam stalo, ale keď som to analyzoval mediálne, tak si predstavte, že ešte nikde nebolo povedané, že trestný čin spáchal Róm. Ale už pani zmocnenkyňa vlády pre národnostné menšiny, pani Šimundová, povedala, že keď niekde spácha trestný čin Róm, netreba obviňovať celú komunitu. Rozumiete, čo? Chápete, čo hovorím? Že dovtedy nepadlo slovo Róm. Takže to sú problémy. A vrátim sa ešte k tomu Pidžovu. Bol som na stretnutí starostov, lebo som dokonca viceprezident občanského združenia Gypsypov. Takže som sa tam nejak tak dopasoval, lebo oni tam nemajú radi, keď tam príde niekto zvonku a je múdrejší. Takže som bol po divadle v Novom Pidžove, tam bolo asi 50-60 starostov. Neboli tam zastupcovia romskí, čo bol Brusel. Ale boli tam starostovia a mestskí policajti, šefovia. Čo bol veľký prúser v tom smere, že oni dokonca navádzali ostatných kolegov v Českej republike, ako porušovať zákon, ako prenasledovať, ako sa dostať do bytu, kde bývajú Romovia, ako porušovať zákon, ako ho obchádzať. To si tam tak medzi sebou, hej. Teraz sa vrátim k vašemu dokumentu, pretože aj ja som trošku dokumentarista. Veľmi pekne vám ďakujem, veľmi dobrý ste dokument urobili a preto sa nepatrí kritizovať alebo hodnotiť dokument, pretože každý umelec má svoje videnie a dokument urobí. Podľa mňa ste urobili pekný dokument, zaslúžený dokument, len tá spoločnosť nie je pripravená, rozumiete, na pravdu. A tá pravda je hlboko dozadu, by som povedal, aj 100 rokov, pretože to začalo v zákaze kočovania Romov a medzi tým sa podpísal socializmus, nechcem to rozvíjať, hej. Ale tá spoločnosť robí vždy jednu zásadnú chybu, že odsudzuje niekoho dopredu a tie médiá zlyhávajú, pretože ja bývam na Prahe 4 na policajnom sídlisku federálnom, každú noc mi tam revú deti policajtov. Neprispôsobili. Rozumiete? Každý deň tam chodia tí veľkí bojoví psi bez košíkov, bez tohto a nikdy tam nepríde mestská policia, aby mlatila, zakračovala aj voči tej Rómke s tým kočiarom, s tým dieťaťom, hej? Rozumiete, kde až dokonca to dieťa spadlo na zem. Pretože dôvod bol, že tam pes voľne pobehuje, nie aby zadržali psa, ale občanský prúkaz. A keď tam prišiel partner hájiť svoju partnerku a svoje dieťa, občanský prúkaz. Chápete? A teraz sa stalo, že tá spoločnosť a tie médiá to absolútne nevnímajú a nie sú schopní to analyzovať, pretože im to nikto neschválí. Ja neobvinujem tu na... máte ešte teda nejaký dotaz na tomu dokumentu? Ale viete, ja som to povedal, hodnotiť dokument, ja chcem hovoriť o nemocnej spoločnosti, ktorá tu je, a ja si myslím, že dôležitejšie mám hodnotiť spoločnosť, ako jak tá spoločnosť má z toho ven, to znamená, že kde zlyháva ministerstvo školstva, kde zlyháva ministerstvo práce a sociálnych vecí, preto ja nemôžem hodnotiť dokument, pretože dokumentarista natočí dokument, ten dokument sa odvysiela a štátny zastupca, ministerstvo kultúry, ministerstvo školstva, oni z povinnosti zo zákona majú sledovať dianie spoločnosti a oni by mali vyhodnocovať, pretože majú na to analytické skupiny, oni by mali vyhodnocovať, ale nevyhodnocujú. Takže tie analytické skupiny treba zrušiť, budeme mať viacej peňazí do spoločnosti, pretože bude menej úradníkov. A poslankyňa dneska minulá senátorka, starostka Žabková, Brusel, na Romov do vrchu. Tu spadlo už Čunek, senátor, na Romov do vrchu. Teraz, keď shodnotím Tanwald, tak je zase na Romov do vrchu niekto. Chápete ma, kam s tým smerujem. A mal som to šťastie, že som sa oboznámil s týmto Tanwaldským spisom a vyhodnotil som ho ako prúser číslo 1, ako odborník na miesto činu. Toto všetko, čo tu hovoríte, je pravda, o ďalších veci hovoriť nemôžem, lebo to je ďalšia vec.
ale jako náhle nějaký štátní zástupce. No ne, ne, pardon, já vám do toho nechci vstupovat, ale jak je to možný, že je to takhle amatérsky zpracované, nebo... No protože začalo to velmi pěkně, policia tam nastupila, začala robit úkoly jako má na městě činu, na potom, keď se zjistilo, že to je prostě len nějaký obyčejný rol, no tak přece nebudeme my nášho bílého, tak se to tak nějak musí. Myslím, no, že... tak sa to nejak nezemyslím, ja som presvedčený, pane. Ja som to čítal, ja som to videl. A je to teda odfláknutá práce, jednoznačne. No, samozrejme. To znamená, že keď vy hovoríte o tom množi, čo máte pravdu, pretože ja som to tam tiež narazil, a keď si štátny zastupca nevšimne v spise na fotografii, že sú dva rozdielne nože, čož má jasné, bez toho, aby niekto dával podnet na obnovu vyšetrovania, on má zakročiť. Otázka je, prečo nezakročil. Chápete? Keď niekto vyhodnotí, že na noži je biologická, je DNA zaistená z tohto chlapika, ktorý zaútočil, rozumiete? Tak samozrejme, že je tam DNA, pretože keď bol postrelený a nož bol na zemi a on preukazateľne ležal na tom noži a z toho tela vyšlo 6 litrov krve, tak na tom noži nemôže byť žiadna iná DNA, len jeho, chápete? Toto brať ako dôkaz, že to je on nôž. Nikto neskúmal, či je ten nôž. Nikto neskúmal, nezisťoval komu, nezisťoval svedkom. Kde ho pořídil pred nejaký veľmi atypický nôž. Teraz si zoberte ďalšiu vec. On bol udelený páchateľ, strelec, udelený nejak nožom zo zadu. Prišla záchranka, ho ofačovala. Do dnešného dňa samozrejme nikto nezisťoval, aké má intenzitu poranenia. Aká bola intenzita útoku. No, údajně to bylo jenom takový jakoby škrábnutí. No tak když bylo škrábnutí, tak nemohl padnout na země. To jsou věci, které... On právě vůbec nepadnul, oni... Ale vidí, já nechcem to rozumět, protože bychom išli do odborných věcí. Čiže já chcem povedat u nás, že tu je nemocná společnost. Například na Slovensku mají velmi jednoduchou pozici, myslím takzvaný úvozovka Slováci, mají svojho nepriateľa, tedy Maďar. V Česku, vzhľadom k tomu, že už Československá republika neexistuje, jeden maličký nepriateľ vymizol, 45. rok odsun alebo vyhnanie Nemcov, čiže nepriateľ vymizol. A naša česká spoločnosť od revolúcie 89, kde sa začalo kradnúť, tunelovať, podvádzať a robiť všetko možné, potrebuje mať nepriateľa. No a ten nepriateľ je ideálny, no veď kto iný okráda, ochudobňuje túto spoločnosť, Romovia nepracujú, berú dávky a tak ďalej. A teraz si zoberte, že keď bol v Vltave pruser, pretože tam vyšla nejaká vyhláška, že nesmú niekde v určitých miestach sedieť, tak dokonca si starostka, ktorá podpísala tú slavnú vyhlášku, diskriminačnú si niekde sadla na nejakú zitku a prišiel k nej mestský policia, hovorí, pani starostko, nemôžete tu sedieť, ona, a proč? No lebo vy ste podpísala vyhlášku, musel by som vám dať pokutu. Chápete, absurdu. Hej. A keď tam sme sa stretli s ďalšími Romami na mestskom zastupiteľstve, kde ona obhajovala svoju vyhlášku a boli tam policajti, tak ja som dal jednu základnú otázku policajtom. Môžete mi povedať, o koľko sa zvyšila kriminalita za posledných 5 rokov tu na Vltave? Takže policia na mňa pozerá a hovorí, no tak ona stále klesá. Rozumiete? Čiže pri klesajúcej kriminalite, nie že romskej, pri obecne klesajúcej kriminalite sa prijíma vyhláška voči Rómom, že nesmú vysedávať na lavičke, na stoličke pred domom. Chápete? Keď policajný prezident Českej republiky hovorí, že klesá kriminalita vôbec celej Českej republike, tak poslanci hovoria, jak sa tu nám dvíha kriminalita, rozumiete? A tí novinári nie sú schopní to chytiť a podchytiť. Keď súdruh Gross povedal svojho času ako minister vnútra, že chce, aby na každej ulici bol policajt, tak len Praha by ich potrebovala 450 tisíc. Bohužiaľ máme len 45 tisíc policajtov, čož je viacej, skoro raz toľko, ako majú Nemci, Británia a ostatné štáty. Takže niekde inde chyba. Ale hľadať vinníka pachateľa Roma je špatné. Děkuji vám, děkujeme, že jste nám to tady tak hezky zhodnotil. Nicméně, když teda jste říkal, že jste nějakým předsedou, nebo... Já jsem členom ústřednej rady strany rovných příležitostí, to je taká malá strana, která... Výborný, víte, pojďte, výborný. ...čele Romovia, robím tam bezpečnostného experta. Výborně. Máte podnět, dejte podnět k zahájení trestnímu stíhání. Nebo k prošetření toho činu. Prý.
Prepačte, to je najväčšia chyba, ktorú médiá nám tu stále hovoria. Vy dajte podle. Občan je povinný. Občanskú povinnosť si musím platiť. Všetko je na omyl. Pozrite si zákon. Nič tak v trestnom zákone nie. Pořádku. To znamená, orgány činné v trestnej konaní majú konať od seba. Ano. Bez toho, aby nikto písal. Ano, když ale nekonají, tak pak je občanskou povinností, když jsem... Nehovorte mi, dobře. Povinnosť, nehovorte to nikde. Dobře, ale tak vás to, jak je vidět, tak vás to evidentně rozčiluje. Môžem ja napísať osobne podnet štátnej zastupkyni, ktorá miesto činu zmrvila, rekonstrukciu a všetko? Myslíte, ako to dopadne, keď je tu pošli nejaký papier? Trestní oznámení. Komu? Jej mám dať do ruky, že to na, musela? Vyšetřovaný, na policisty. Na policisty, neznám jeho pachatele. Že to oni pondelí? Áno. Aha, ešte raz to poviem, aby ste ma rozumeli. Tu na boli nejakí vrahovia chytení stodolovci. Vrahovia stodolovci vražilia, zabili 7 ľudí. 7 vražd bolo policiou odložených ako sebevraždy. Nerobil to jeden útvar, robilo to 7 útvarov. Myslíte, že sa vyhla nejaká mediálna vlna? Že niekto robil kampaň, jak je to možné, tu policia nefunguje, tu boli 7 vraždy. Teraz, keď tí študenti vyhodili tú mladú kočku vonku, vznikla nejaká kampaň mediálna? Veľká. Jaká? Na Nově. Od rána do večera? Od rána do večera? Ne, jakoby servy tím žijou taky a věnují se tomu, myslím si, že to bude, myslím, že tomu bude věnovaná taky velká pozornost, nicméně. Děkuju vám, děkuju Vítu, že přišel, děkujeme nepřítomnému Filipovi, díky moc. Věřím, že se tomu možná ještě budete nějak věnovat dál, že možná někdy něco ještě vznikne. Já teda se tomu určitě budu věnovat zpravodajství. Mějte se moc hezky, děkujeme, že jste přišli, děkuji občanskému sdružení Romea, že tuhle debatu a tohle promítání uspořádalo a čeká nás dole krásný koncert. Jsou tady Ternečavy a kluci repeři z Krupky. Takže pojďte se podívat, co mladí kluci z Krupky dělají a jak dělají. Děkuju. Díky.